Čau lidi, vítejte u dalšího, dost možná posledního dílu Let's Play Dishonored se mnou, s tedy. Minule jsme unesli slečnu v červeném, zachránili jsme jí život, i když teda prej byla zlá, ale to už s ním nic nenaděláme, teď už ji nezabijem. Bylo to zektický, no a teď konc nás sem dovedl tam, kde to vlastně všechno začalo, k té věžíce, kde umřela císařovna, a jdeme zkusit zabít toho zlýho pána. Jdeme to, nemusím se překlíst asi, nahoru, si to nějak, už jde, ne. Dobrý. Myslím si, jste tady vyskákat, jo. To je to asi nepůjde, jo. Ty půjde, nevím, jo. Tady jsme nakázek příznivě, jako. Tak říká, pojď tady. Já tady končím, aha. Tady vím. Tak ještě šanci bychom zkusit teoreticky vyplavat tím zima, nevím, jak jsem říkal. Jinak nevím. Tady by to mohlo jít teoreticky, jo, tak už právě jiný. Ale jenom vypadá. Aha, dobrý, tak jsme asi našli cestu. Dement. Dement. No. Aspoň už vím, kudy ne. Krysy? Ne, děkuju, krysy nechci. Vypadá, že nás ten tady budu si nějak vylíst a proskočit. Co jsme dostali za amulet? Zdatnost? Já bych si vidět doplním 30 života. Kde jsi to až? Ne. To máme dva. Pam, pam, param, pam, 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 pam. Param, pam, pam, pam. Popáme. Tam bych se dostal, tam to nechci, potřebuji tamhle.
krásná trouba. To rovnou vypnu. S tím, co si vyndám židli nahoru, která už mi zase sjíždí. Shit. Ale musím nějak vypnout tenhle ten věc. Zamčeno. Já potřebuji, aby tam tady zkoušám se. Takhle. Oj. Mě viděli, jo. To není dobrý. Vůbec nemám tušení, kde jsem. Svůj stupidní věž. A já mám svůj stupidní židle. Jo, tady má ještě vodní příklad. A nahoře ještě týpeček, jo. Tak, kudy tudy? Ten adrenalin mě docela nevyhovuje, musím říct. To, že nic nevidím. Je tady římsečka, ne? Nice. Tady dva je díla v okně. Oh yeah. Oh yeah. Tu. Shit. What is going on down there, General? There are no reports of any disturbances, Lord Regent. I don't care. Double the guards anyway. Triple them. Make sure everyone is doing what needs to be done. Yes, dobře posraný až za ušima. Tam je. Přinosil jsem to. Že tam se chceme dostat. Můžeme na to? Můžeme si to savenout, protože při mém štěstí určitě spadnu dolů na schody. Nice. Goddammit, to znám. A tam je na střechu. Musím tam vyskočit. Better than expected. Let's
musím mít nějaký pojistky skovaný. Se kouknu. Tak vidím, že to je tamhle dole. Což pro mě znamená. Semhle. Úředník propagandy. A citywide ban on whale oil is now in effect. Citizens are encouraged to bring any whale oil in their possession to the city watch at once. Anyone caught burning oil will be subject to arrest. This message is a directive from the Lord Regent himself. We must all trust in the Regent. Ještě mi řekni, co s tebou mám vlastně dělat. Promluv si s důstojníkem, dobře, už ho nemám zabíjet. Please. Please don't hurt me. You're here to kill the Regent, aren't you? Mhm. Spare my life and I can help you beat him. He makes recordings on audiograph, secrets, some that would destroy him if others heard. Played on this amplifier, his confessions would be broadcast throughout the city. He'll be ruined. The audiograph card you want is in a safe in the Lord Regent's room. But I was able to see the combination over his shoulder. 935. Trust me, what's recorded on that card will do the trick. Good luck. Dobře, dík. 935. Doubt. Já ale chci zabít Lorda Regenda. Ne, že ne. Se teda snažil být aspoň něco. Pam pam param pam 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 pam
Nic si neviděl, ochu. A jestli jo. Jsi to právě zapomněl. Pom, pom, porom, pom, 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 pom. Pam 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 pam. Byl už nějaký boční vchod. Si počkám, až nás ten týpek projde, on jen bude hezky tajně. Now I recommend you stay in the tower safely. Try to remain calm. Okay. I am calm. It's a pyramid. It's locked and secure, and in its proper place. Yes, Lord Regent. Remember your root fortification to completely secure, even if all else should fail. Of course they are, because I insisted on it. Well, carry on. I want frequent updates, Captain. Ta regent zabil tě ještě jednou. To nebude hodně, ale rád bych tě zabil nějak hezčejc. Třeba bych, aby se otočil teda. Pětka, teď jsem spokojený. Tak, Lord Regent je zabitej. Jdem skočit rovnou do vody. Pam, pam, param, pam, pam, pam. Ne, tam je hrozně moc těch agresivních ryb, že jsem tam neskočil, tyjo. Tam zakápek, cun. Tak, chceme jít už pryč tady odsaď. To mi dáme dole někde. Já
myslím, že tady můžu skočit už do vody, ne? Já doplal k Samovi. Pokud mě tady jedin zabije ryba. Jo, zabili jsme Lorda Regenta. Dvakrát dokonce pro jistotu. Čo se má? Ano. Díky tobě, Corvo. Dobře, let's go. Tak, dohráli jsme hru nejhorším možným způsobem, jakým to šlo. Všecky jsme zabíjeli, regenta jsme zabili, všechny jsme zabili. Zabili jsme ty, co jsme zabít nemuseli. Kromě té ženské, které jsme nezabili. Makes me uneasy to tell the truth. A small fry like me always gets the worst of it. Maybe it's going to be different now. The Lord Regent is gone. The Abbey has a new high overseer. I'm guessing our work is almost done. The others are in the bar. No doubt waiting to raise a glass in your name. No, ono se tam bude, abyste ještě nepostarali, víš. I'll just linger out here if you don't mind. Reflect on things while we have a moment. Všechno špínu jsem udělal já, že já bych tam ještě pěkně odskákat se, Míko. Kdybychom se náhodou neviděli, tak dík za svezení. Did you kill anybody tonight? How many? Nah. That's it. The Lord Regent's farewell to Hiram Burrows, you scheming piece of shit. Now we can bend the law to pardon our past crimes, Corvo. We'll find out the assassin the Lord Regent sent to butcher the Empress. Then you can have your revenge. We'll have to move fast to clean up his mess. The armed forces will do their job. Martin has control of the overseers, and you, Trevor, do whatever it is you do with Martin. That's Lord Trevor Pendleton to you. Without me, you'll never command the nobility. They'll tear you apart like a fish. Sorry, Corvo. We're nervous. Your work is done, and ours begins. The coronation will be an impromptu affair. It still requires much preparation. Most of it we can handle, but there is the matter of security. Emily will be vulnerable to whoever killed her mother. I doubt history will repeat itself, but you must be sharp and wary tomorrow. He's right. Rest. Restore yourself. Raid Piero's wares. Restock your ammo and make yourself ready. Mm-hmm. Just in case. Yeah, rest. Show us. To Corvo, the man who served to change the course of history. Teď umřu. Co je vzpěnce? Nepij to, nepij to, nepij to. A new dawn rising for Dunwall and the Empire. Nepij to, nepij to. Have you given Emily much spiritual education? The seven strictures? The litany? The servants get blamed for everything that goes wrong, but we aren't in charge. Stop. Does that make sense? Dobře, no, jak se no. Jdu si to odskáka. Zase budu ve snu. Jmenuji se to, než jsem hajzl. No jo. To začíná. Já ti říkal, nepij to. Taková chyba. Mě tady nikdo neposlouchá. Samuel, you move like you've been drinking. Did the poison work its magic? Is he dead? It better have worked. It cost me a month's profit. Yes, sir. I believe Corvo has breathed his last. Just as you wanted. You've done a fine job, then. Remember, we need the body. If we come forward with the corpse of the man who murdered the Empress, we'll be greeted as heroes. Yes, it'll grant us legitimacy. We'll be the men who rescued Emily and brought down the Lord Regent and his assassin. You'll see to the body, won't you, Samuel? Yes, sir. Why I keep sticking my neck out for you eludes me. But I only gave you half the poison, Corvo. They were watching me do it, but not close enough.
Maybe you'll survive it. I can hardly blame them for turning on you, after all the people slaughtered in the name of this cause. Those are crimes of state. And maybe they figure it'd be too hard to control Emily with you around. Could be they're right on that score. Díky, Saniku. I'll drop you in a boat, then I've got to ship out myself before they smother me in my sleep. That's the next thing. Makes the most sense. If you're lucky, you'll wake up and find your way out of this doomed city. If not, well, goodbye. Díky, Sime, seš kámoš. A teď mám všechny zabít. Můžu? Prosím, prosím. Zlevená čtvrť. Vojáci. This is the one who was with the Empress when she died. Poison. Tivian stuff. Amateur work. Hillary. That's up to Dow. Začíná být actual co zajímavý. Zedavý. Je banda stalkerů, tyjo. Napadá všichni chlípci mají vlastně moc, co mám já. I know a great deal, bodyguard. I recognize those marks on your hand. A gift from your friend. The one who talks to you in the dark. Talks to you when you visit his shrines. I visited those shrines too. And I know what it felt like to shove a blade into your empress. But I don't know you. Who you are, and who you fight for. You're a mystery. And I can't allow that. Co si bude dělat? Tady už jsme byli. Here you are at last, in a ruined and drowning world, held captive by the man who killed your empress, the assassin Dowd. Your friends poisoned you and dumped your body in the river. Did they do it to protect themselves, so no one would ever know what they'd done? Or was it because they were a single move away from controlling an empire? And they knew you'd never let them manipulate Emily. Maybe none of these. Perhaps that's just the nature of man. No. Krysa, dobře. Můžu ty díry tady? Můžu. Ale jsem trošku dezorientovaná krysa. Jo, dobrý. Osraný ryby. Tady máme kostěný amulet. Ne, vybavení. Tak to chci zrovna.
stráž a strážním bez zbraně toho moc neudělám. Tamhle je ale potky. Potky potřebuju. Nice match. Mám, co potřebuju. Abych to tady vyřešil jednou provždy. Nemůžu ho očarovat skrz mříže, jo. Nemůžu očarovat jeho obecně. Doufám, že si nikdo ničeho nevšiml. Check. Tak, kde je moje vybavení? No a kudy se to mám dostat, jako do prd končic. Nejsou řetězy. Tady nahoru je tam nějaký... Jsem z toho celý tomu pachovej teda tady. Do vody, jo. Asi nemám na výběr. Dobrý. Prdele je. WTF?
zombík. To je takový celý komplikovaný. Jdu do své rafinérie. Nesekej se. Kterou přímě teď nemám vůbec tušení, jak dlouho už hrajem. A vybavení tam nahoře. Tamhle ty jsou živý už, ale. Jdu si pro vybavení a pak to utnem. Tohle bude ještě navíc dílu pravděpodobně. Dejme vybavení. Jasně. Pam pam. We should watch the streets. We'll see him from the rooftops. All right. If nothing else, we can cut him off at the market. He can't get through the rail station without the key. This one is resourceful. He'll find a way. Kde jsou moje věci? Už měl někde bejt, ne? Oni jsou vevnitř dole. Ach jo. Je to hrozně ne, to náročný. Bože.
najednou nemůžu skákat s věcma. Já to tam položím. Co? Tak no tohle vylez, když tam nemůžeš. Přepadlo to samé, přepadlo. Ach, můj bože, já jsem takový dement. Asi měl jít po tom řetězu, ne? Teď se já musím se něco majestátně posral. A ani nevím co. Jsi se ale otevře v první řadě tady to. Nebo co? Tamhle jsou ty věci, tyjo. Já se úplně rovat nechci, upřímně řečeno. Tady je všude. Tak jo, tak to bude asi další díl teda tohle z toho, protože já jsem úplně fakt myslel, že to je konec. Takže tady si to uložíme a budeme pokračovat zase příště. Takže si mějte fanfárově, komentujte to, jaký jsem dement, protože to jsem předváděl občas, je fakt strašný. A jsem sám zvědavý, co bude. A hodně by mě zajímalo, jak by to bylo, kdyby hra úplně jinak. Takže zatím se mějte a snad příště.